Ahoj, já vás zdravím. A teď se podíváme na to, jak určit cenu u karty, u který není aktuální prodej, ale je třeba před 2 lety. Jo? Máme tady kartu Luka Dončiče a tuhle tu kartu někdo nabízí na Veriswapu. Jo? Točím to z toho důvodu, že mi zrovna si tak před hodinou volal kamarád, že by s tím potřeboval poradit. Tak jsme se na to podívali a vlastně jsme se dopracovali poměrně k reální ceně. Jo? Protože když se podíváme, tak on to tady má za $3,500, je to limit 10, Prism jeho rookie rok, Luka Dončiče. A člověk by mi možná na první pohled řekl, že by to třeba mohlo mít takovou cenu, protože Luka Dončič je poměrně populární hráč a hraje velmi stabilně a velmi dobře. Ale samozřejmě chtěli jsme si být tím jistý. A když se podíváme na prodeje Luka Dončiče, té samé karty, ale která není v limitu 10, tak je kolem $240. Tady je 67 TLPS A8 a tady dokonce se prodal i za $160. Samozřejmě může to být fake prodej, o tom si taky natočíme někdy video, ale tomu se budeme věnovat někdy jindy, ale ne teď. Když se podíváme například na alt, tak tu kartu tady máme. Je to BGS 9, což je ta samá karta, protože to má populaci 1 a ta karta se v roku 2021 novembru 10. se prodala za $2,413. Jo, takže on to má na 3,5, ale tak samozřejmě, aby mohl udělat tak nějakou slevu a jít tomu nakupujícímu naproti, tak to má samozřejmě nadhodnocení, což je taková klasika. A vlastně dopracoval jsem se k tomu tak, že jsem vzal nějakou jinou kartu Luka Dončiče, taky Prism, rok 2018 jeho ruky, a podíval jsem se na prodeje z roku 2021, tak jako se prodala tam ta karta, kde vidíme, že 19. novembra 2021 se prodala na altu za $21,477, což je hodně. A když se podíváme, za kolik se ta karta prodává teď, tak je to pouze $5,060. Z toho plyne to, že ta karta nikdy nemůže mít takovou cenu, vlastně, která je uvedena na Veriswapu, a ani zdaleka nemůže mít takovou cenu. Myslím si, že reálně cena té karty může být kolem $900 přibližně a vlastně jde vidět, že o tu kartu moc nikdo neví zájem ani z pohledu jako jiných prodejů. Je pravda, že tam je teda populace hodně malá a tak, ale i vlastně asi si myslím, že to je i nezajímavá v něčem karta, protože tam není ten rookie symbol a zrovna Američani na to dost spoléhají, že tam ten rookie symbol je. Jo, zase je tam ten patch, což je krásný. Je to hraný patch, což je určitě populární u basketbalových karet, ale myslím si, že jak je to ještě ke všemu insert, o tom si taky někdy natočíme videa, že inserty jsou všeobecně méně populární než klasické paralelní karty, tak to není tak vzácný a myslím si, že to vlastně proto člověk, jako proto to tolik lidí nechce. Jo? Takže to je tohle a u dalšího videa zase někdy. Čau.